Já se živím převážně masem a jako prejží a obilnými klíčkami. Klíčky. Klíčky. Klubových kapel, který se uživí muzikou, je tady fakt málo. Jako je to, jako jde to, ale je jich fakt málo a dá to hodně práce a dřiny. No. A jako v Čechách je člověk spočítá na všech prstech možná, jako je jich fakt málo a je to těžký. Já myslím, že to jde, ale je to hodně těžký, je hodně dřiny a ten člověk vlastně musí dělat v podstatě jenom to. Myslím, že i v Čechách jako některé takovýhle kapely jsou, který doopravdy se hodně snaží, dělají něco zajímavého a jdou do toho strašně naplno. Ale i potom musí mít vlastně docela jako nějakou dávku štěstí a dobrý lidi kolem sebe, ale jako je to vždycky hodně velký díl potom vždycky na té kapele. No. Desku určitě plánujeme, pokud se nerozpadneme, tak je v plánu někdy během podzimu tohoto roku. Snad. Jako skládáme muziku, máme ji hodně, ještě to musíme trošku protřídit, aby to bylo fakt dobrý. A až uznáme to, že to je fakt dobrý, jestli shodneme, že to je fakt dobrý, tak pak uděláme další desku. No. Na podzim bychom to chtěli vydat a nahrát, ale neříkáme jaký rok, takže uvidíme. Uvidíme sami. Já budu hrát na pilu, takže tím se na desce dostanu za hranice svých možností asi.